raz, dva, zkouška mikrofonu.
Přeji hezký podvečer ze zimního stadionu v Šumperku a vítám vás zpátky na hokeji. Dnes budeme sledovat druhé kolo druhé hokejové ligy skupiny Východ a Draci se vůbec poprvé v nové sezóně představí jak na domácím kluzišti, tak vůbec v nějakém ostrém zápase. Jenže to nebudou mít vůbec jednoduché, protože hned na úvod přivítají Vsetín, tedy tým s ambicemi na postup do vyšší soutěže VSM ligy. No a ještě než začne toto utkání, tak nás čeká slavnostní zahájení s několika aspekty, které budeme sledovat na ledě, ale samozřejmě předtím vším nejdříve nahlédneme do soupisky obou týmů a představíme si hráče, ať už ty známé, anebo nové tváře na šumperské i vsetínské soupisce. Začneme brankáři v šumperském týmu, jako jednička by dnes měl chytat Petr Zavadil, záda mu bude krýt René Svoboda. Obrany Tomáš Drtil, Tomáš Sedlák, Michal Janota, Karel Navrátil, Jakub Řezáč, Jakub Ďurkáč, Matěj Tomek. Teď už útoky kapitán Jan Matějka, dále Michal Vymazal, Daniel Vachutka, Pavel Sedláček, Milan Ostranský, Matěj Pavlovský, Vladimír Cink, Daniel Hroch, Radek Fischer, Tomáš Langer a David Jurik. To je soupiska týmu Draci Šumperk. Ještě doplním, že trenérem je Aleš Flašar. Teď už ta setinská v brance také dnes jako v prvním kole Petr Hromada, na střídačce Michal Šurý, obrany Valachů, Pavel Mojžíš, Fyodor Chrapak, Michal Stuchlík, Michal Hryciov, Michal Žák, Richard Kobylík, Dominik Bílek. Útoky Radim Kucharčík, Jakub Čuřík, Lukáš Finstrele, René Kajaba, Filip Čech, Tomáš Vávra, Dominik Pokorný, Kamil Šafotinov, Jan Kolařík, František Zůbek, Vojtěch Šilhavý, Adam Hořanský a Josef Daněk, trenér Jiří Dopita. Ale teď už se přesuneme na ledovou prochu, kde přijelo jak domácí mužstvo v modrých trikotech, tak i hosté ve žlutých, takže je budeme moct dnes snadno odlišit od sebe. No a také mladí šumperští Draci, kteří zahájí symbolicky novou sezonu tady v Šumperku a také budou součástí toho slavnostního otevření zrekonstruovaného zimního stadionu nebo alespoň ledové plochy během tohoto léta. Je důležité podotknout, že na dnešní utkání mají všichni diváci vstup zdarma. Také v rámci toho slavnostního zahájení sezóny. No a také v návaznosti na to se zimní stadion v Šumperku docela zaplnil, když těžko říct, kolik ještě přibude během první třetiny diváků, kdy ještě většinou spousta fanoušků dochází. Určitě nás čeká slavnosti házování. Naštěstí se nám trošku rozplynula ta mlha nad ledem, kterou jsme mohli sledovat ještě tak půl hodiny zpátky, kde nebylo skoro nic vidět na ledě ani v hledišti. Teď už vypadá, že by to mohlo být v pořádku a utkání bude, doufejme, moci proběhnout v pohodě, bez nějakých větších komplikací. Přece jenom to počasí podzimní úplně nenahrává ledním hokeji na těchto, řekněme, starých zimních stadionech. V brance domácího týmu dnes tedy Petr Zavadil. Ten se doplňoval v průběhu přípravných zápasů s kolegou Martinem Slezákem, ale toho dnes se nahradil nově příchozí gólman a posila René Svoboda, 21-letý brankář, o kterém si dnes ještě něco málo povíme. Na druhé straně Petr Hromada, odchovanec vsetínského hokeje a jednoznačná jednička na začátku sezóny. A jak už jsem říkal, i na něm bude záviset, jestli se tím popere o ten vytoužený postup do první ligy. Máme tady úvodní vhazování, na něj se postaví Michal Vymazal, další staronová tvář v šumperském týmu. Začíná nová hokejová sezona také pro Šumper, který na rozdíl od ostatních osmi týmů nemohl dosáhnout do prvního kola, vzhledem k tomu, že se ve skupině Východ ve druhé lize nachází lichý počet účastníků. A tak Šumperk naskakuje až dnes
ale zase alespoň dostává příležitost hned na domácím ledě. Sedlákovo nahození a první hromadu zákrok, ale tohle nebyl žádný větší problém pro vsetínského brankáře. Ale je důležité, aby se Šumperk hned tlačil do zakončení a v nějakých lepších střeleckých pozic, protože jiná receptura asi na vsetín platit nebude. Vzpomínejme nedávno na to poslední přípravné utkání na stejném místě a ve stejném složení také Šumperk Vsetín a asi skoro všichni jste viděli, jak to dopadlo. Dracín kasovali doma 10 gólů a měli na čem pracovat předtím, než začala ostrá sezóna. Tak uvidíme, jak vyladili formula dnešek. Už teď je jisté, že Vsetín bude jedním z nejtěžších soupeřů v průběhu celé sezóny. A bude to chtít potvrdit i dnes teď, ale domácí u Kotouče a Jan Matějka tam zkoušel dělat problémy v rohu soupeřům, ale nikdo mu nepomohl to rozehrát u Kotouče a tak teď budou moc hrát Valaši. A také první vsetínský útok v zápase, tady je volný Jakub Čuřík. Autor dvou kanadských bodů z prvního zápasu Vsetína v sezóně proti Valašskému Meziříčí. Už tady v Šumperku v posledním přípravném utkání Jakub Čuřík ukázal, proč si ho Valaši vzali do kádru. Z prvoligových soupisek, ať už dříve Čuřík působil v Třebíči nebo prostě obě. Teď pozor, tady je Vávra a první zásah Petra Zavadila. Ale ani on neměl zatím žádnou větší práci, tohle byla taková spíš pohodová rána na tepu, dobře viděl, když teď, jak můžete sami vidět, ta mlha na ledě už zase trošku padá dolů a nebude to a hlavně pro hráče nic příjemného, protože ten puk samozřejmě není tak dobře vidět. No a technická služba tady na stadioně už také otírá plexiskla. Tohle vůli se bude opakovat. Extraligou protřelí Filip Čech tam teď dokázal získat puk na voli proti šumperskému útočníkovi, ale domácí teď mají problémy, až teď navrátil s Pavlovským, vyhazují Kotouč a nebude to zakázané uvolnění, protože ten puk nedoklouže až za brankovou čáru, teď ale pozor na rozehrávku Vsetína. Dobře tam dohrál Pavel Sedláček u domácí střídačky Reného Kajabu a málem hostující útočník přepadl až na domácí lavičku. Pavel Sedláček, to je další nové jméno, které dnes fanouci Šumperka vidí poprvé, alespoň tedy poprvé v téhle sezóně. Pavel Sedláček přišel na výpomoc ze Zlína na hostování, ale teď pozor na tu ránu z dálky, kterou poslal takovým spíše lehkým nahozením jeden z obránců ve žlutém a Vsetín už se zase snaží o to, co tady předváděl před pár dny, tady rychlé nahrávky v útočném pásmu a nepustit draky téměř k ničemu. No a ta mlha už je tak intenzivní, že nevidíme skoro na branku Petra Hromady. Tak snad to nebude ještě horší, ale teď pozor na obranou situaci pro Šumperk před bránou. Už tam na ledě Fischer, Hroch. Tady si musel dávat pozor Vladimír Cink, aby ten puk neprošel až na hokejku Pokorného. No zatím z obou stran nejistý výkon a těžko říct, jestli to má za vinu i ta špatná viditelnost. Ale je pravda, že ta mlha se drží jenom nad ledem. Co se týče úrovně na tribunách, tak je maximální viditelnost a tohle bude 2 minuty nejlepší trestné střílení. Nakonec je nedovolené brání, tak teď mohou být domácí rádi, že rozhodčí byl schovývavý a draci budou hrát první oslabení. Ještě jsme nezmínili, že Vsetín vyhrál první zápas sezóny proti Valašskému Meziříčí v derby, jednoznačně 6-1. No a dá se říct, že to vítězství proti Bobrům z Valašského Meziříčí Vsetín zařídil už první třetině, kterou vyhrál 3-0, pak už soupeře nepustil téměř k ničemu. No a vypadá to, že tam probíhá nějaká komunikace mezi střídačkami a rozhodčími, jak se bude dále vyvíjet to utkání, protože
ta mlha na ledě není opravdu vůbec dobrá. Doufíme, že se to zlepší, ale samozřejmě není vyloučeno ani to, že se bude muset na chvíli třeba zápas přerušit. Doufáme, že k tomu nedojde. Ale je to poslední roky celkem pravidelné, nejen v první, ve druhé lize, ale také v naší nejvyšší soutěži. Kdo si vzpomíná, třeba dva roky zpátky v Brně měli takový problém a také úvodní zápas domácí musel být kvůli tomu zrušen a přeložen. Situace vypadala velmi podobně. A hlavně na těch starších zimních stadionech, které jsou náchylné k té vlhkosti, je to hodně nepříjemné. Ani ty větráky, které jsou umístěny alespoň v jednom rohu tohoto zimního stadionu, nejsou zatím moc velkým přínosem. No a teď se samozřejmě čeká na to, až ta mlha trošku stoupne nahoru. Paradoxně až do dneška bylo hezké počasí, teplo, ale jakmile do toho začalo pršet, tak okamžitě nástup nepříznivých podmínek, ale vypadá to, že se zatím bude pokračovat vazování. Nebo ne, tak hráči se sjíždějí na střídačku, alespoň jejich část. Tak uvidíme, jak to dopadne. Zatím se jenom rozbruslují, tak pojďme se zatím podívat alespoň na to, jak vypadá tabulka po prvním kole. Zatím ji vede podle očekávání Vsetín, který s kladným skórem 6-1 vede tabulku před druhým Hodoninem a třetí Opavou. Šumperk samozřejmě zatím na posledním místě, ale tam je to způsobeno tím, že Draci začínají sezonu až dnes. No a mimochodem, dnes je to nový Jičín, kdo z těch 9 týmů ve druhé lize skupině Východ nezasáhne do bojů a vynechává tak druhé kolo. No a ty tam vidíte ve středovém kruhu poradu hráčů obou týmů. Bylo by to samozřejmě hodně nepříjemné, protože ten zápas organizačně byl poměrně náročný, ať už co se týče toho vstupného zdarma nebo přizvání některých osobností z řad vedení města a podobně. Také v Setinské by čekala nová cesta do Šumperka spoustu nepříjemností a proto by teď bylo samozřejmě v zájmu všech to utkání dohrát. Teprve minuta a respektive 2 minuty a 56 vteřin jsou odehrány z první třetiny. Utkání tedy zatím přerušeno a čekáme, co se bude dít dál. Tohle je věc, kterou ani ta nová technologie ledové plochy nemůže nějak vyřešit. Je pravda, že oproti tomu stavu před rekonstrukcí z jednoho rohu větrák zmizel, a to vinou vyššího plexiskla v levém rohu po naší levé straně, které teď můžete vidět v záběru. A přesně na tom místě ještě dříve stával jeden větrák, tam na něj už nezbylo místo. No a tak pouze ten jeden zadní, na který se právě teď koukáte, zůstává k dispozici. Ale už ta mlha zase trošku ustupuje, tak doufejme, že to nějakou chvíli vydrží. A hlavně rozhodčí už dal oběma střídačkám znamení, že se bude pokračovat. No už před zápasem jsme viděli, že ta mlha byla hodně hustá nad ledem. Hlavně pro hráče je to strašně nepříjemné, protože teď po necelých 3 minutách zápasu se musí držet v tempu, zahřívat se těmi kroživými pohyby kolem ledové plochy.
Minimálně Vsetín ještě může být rád, že nezačala ta jeho přesilovka, protože to by znamenalo další přerušení průběhu přesilové hry, to je hodně nepříjemná záležitost. Teď už je dobrá viditelnost, ale záleží, co se bude dít, jakmile se bude pokračovat a hráči rozproudí se mi pohyby ten led a začnou ho zase, řekněme, zahřívat. Tak ještě malá oprava v brance Vsetína, není podle zápisu Petr Hromada, ale je to Michal Šurý, až teď jsem si všiml po rozhodnutí té mlhy čísla 33. Petr Hromada tedy dnes na střídačce a vypadá to, že se bude pokračovat. Doufujeme, že už další přerušení nebude muset přijít, ale těžko říct. Na trestnou lavici tady už jsem jeden ze šumperských. A uvidíme přesilovou hru hostujícího týmu. Služební hlášení, prosíme hlavního pořadatele do boxu časoměřičů. Opakuji hlavního pořadatele do boxu časoměřičů. Děkuji. Vávra. Vsetiniští vyhráli Buly a začali tu přesilovku minimálně v tomhle aspektu dobře, jenže teď si tam Čuřík nevšiml té nahrávky mezi kruhy, takže tím si hosté trošku zkomplikovali celou situaci. Vávra. Zatím stále hosté pokračují bez střely. A teď už se tím přišel, o, útočné pásmo, tady je Vachutka, tohle bude trestné střílení. Je to gól dokonce, no tak pozor, ten puk skončil za čárou poté, co ho tam někdo došťouchl. Mimo pozornost Michala Šurého a Šumperk vede 1-0, takže žádné trestné střílení, ale gól domácího týmu. Tak to je zatím hodně bizarní začátek zápasu, nejdříve mlhavé kluziště a teď tenhle hodně netradiční gól, vypadá to, že Michal Vymazal bude označen za autora toho úvodního gólu sezóny pro Šumperk. Tak teď jsem si vůbec nevšiml, že ten puk skončil v brance. Až poté, co rozhodčí ukázal směrem na zahřízení Michala Šurého, tak se všichni začali tady radovat. Je to opravdu Michal Vymazal, kdo jako poslední zasáhl ten puk a byl to také on, kdo rozjásal domácí publikum, takže Šumperk dává gol ve vlastním oslabením a Vsetín má teď se dohánět, ale samozřejmě se draci teď musí koncentrovat na hru směrem dozadu, protože ta bude v oslabení nejvíce klíčová. A Vsetiniště už mají zpátky útočné pásmo Kába na Hrysiova. Hodně ze široka roztahují Vsetiniští ten pětiúhelník přesilové hře. Kába tam teď v souboji o kotouč a už mu pomáhá Lukáš Finstrle, ten hned v prvním kole dal dva góly proti Valašskému Meziříčí. Finstrle, také bývalý hráč Šumperka, Lukáš Finstrle hledá místo na nahrávku a zatím Zavadil stačil sevřít betony k sobě a tohle také bylo na dvě minuty a rozhodčí bude vylučovat. Dvě minuty za vysokou hůl, tam dostane někdo z hráčů v modrém. Nepříjemný zásah do obličeje. Milan Ostřanský, kterému se střelecky i nahrávkami dařilo v přípravě, teď doplní svého spoluhráče na trestné lavici a Vsetín čeká půl minuty přesunutka 5-3. No a zase ta mlha na ledě, respektive těsně nad ním. Doufáme, že to už nebude horší než teď. Zase Buly pro Vsetín a Valaši mohou zkusit zakombinovat přesilovce 5-3, která bude trvat ještě 27. Jen Kucharčík. Znovu Radim Kucharčík.
Zaladil si dobře, účastnil prostoru pro tyče, ale navíc nikdo nestihl vystřelit. Vávra už ten puk na modré nestihne a Vsetín musí zpátky do středního pásma. Kucharčík. Bývalý hráč Olomouce se teď snažil vymotat u pravého mantinelu, ale už to tam bylo hodně natěsno pro něj. Šumperči jsou ve čtyřech, Draci zvládli nejhorší chvíle, Jan Makrýka zpátky ve hře. Dňurkáč ale nahrál přímo na hokejku soupeře a tohle byl hodně tvrdý zákrok zezadu od jednoho z šumperských bránících hráčů. Ne, tohle není dobré. Ten puk nemohl vidět ani nikdo tady na stadioně, ani nikdo v blízkosti branky Šurého. A golman Vsetína stan teď znovu stěžuje na tu situaci. Před jeho brankovištěm. Vlastně když už vymazal ten puk, nahazoval, tak tam nebylo nic vidět, no a vypadá to, že pro teď máme dohráno. Bohužel. Těžko říct, jestli to je jenom na nějakou chvíli nebo úplné ukončení zápasu, to se možná dozvíme od hlasatele u časoměřičů. Šumperská střídačka ještě sedí a čeká, tak doufejme, že to je zase jenom vyčkávání, anebo nějaká pauza, ale spíš bych to viděl na tu nejhorší variantu, že dnes už se káně neodehraje. Bohužel. Jenom necelých 6 minut ani ne, sehrál dnešní zápas, no a bude se tady muset hledat náhradní termín, opravdu to kluziště nebylo způsobilé k tomu, aby se mohlo pokračovat. Je to druhý zrušený zápas, pokud budeme počítat i přípravu. Nejdříve Draci zrušili přátelské utkání s Opavou kvůli rozpuštěné ledové ploše. Dnes kvůli té mlze opravdu začátek sezóny v Šumperku fanouškům ani hráčům nepřeje, co se týče stavu zimního stadionu. Doufujeme, že nic podobného už se příště opakovat nebude, samozřejmě to je jedna z věcí, která je velmi těžko zabránit. V těchto podzimních dnech už jsem o tom mluvil. No a samozřejmě, jak na webových stránkách Šumperka, tak i na facebookových profilech sledujte aktuální informace o tom, kdy se utkání bude dohrávat, respektive informace o náhradním termínu. Šumperští i sedniští fanouci si tady alespoň rozloučili se svými příznivci na tribunách. No a já myslím, že pro dnešek se můžeme bohužel rozloučit a u náhradního termínu utkání tedy na shledanou.